Následující rozhovor mohl vzniknout jen díky našim předplatitelům. Staňte se členy našeho kmene i vy. Jděte na www.dvtv.cz a získejte videa v plné délce, podcasty, elektronický časopis a řadu dalších bonusů. Děkujeme. Nechcete na vysoké škole platit zdražující se koleje a nájem? Pořiďte si karavan. Dva studenti Masarykovy a Mendelovy univerzity tak bydlí už dva semestry a podle svých slov ušetří 120 000 korun za rok. Více než o peníze jim ale zjevně jde o životní styl. Ve studiu DVTV vítám jednoho z nich, Vojtěcha Starého. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Není vůbec záč. Zajímalo by mě, jestli je tohle budoucnost studentského bydlení. To je těžká otázka. Pro nás s kamarádem ano, ale určitě bych to neaplikoval plošně jako alternativu koleji pro všechny. Jako je pravda, že peníze ušetříme, ale když si do toho člověk započte všechny náklady, ať už časové, ať už to, že potřebujete auto a využívat ho a starat se o ten karavan, tak je to vhodná alternativa pro určitou skupinu lidí, do které já s kamarádem patřím. Mm-hmm. Abychom začali úplně od začátku, a to ukazuje ta další fotografie, proč jste si vybrali karavan na okraji Brna a ne koleje v centru města? Původně jsme chtěli zvolit klasickou možnost kolejí. Ale hromadný problém velké skupiny studentů, koleje jsou nedostupné, drahé a nevyhovují našim požadavkům. Jenom, abychom byli úplně přesní, já jsem si úmyslně vybral koleje v Klácelově ulici, protože ty jsou nabízeny v podstatě asi v Brně za nejnižší částku, což je 95 korun za lůžko a noc. Vidíte. To je moc. Jak říkám, nejde úplně o ty peníze, ale to, že jsme se tam nedostali. To byl primární problém. Takhle. A chtěli jsme s kamarádem na dvoulůžkový pokoj, abychom tam byli sami. Jasně. A ten už jako není za 95 korun. Ale jak říkám, primární problém byl ten, že jsme se tam nedostali. Jasně. To znamená, že vlastně, jakou jste měli jinou možnost tu chvíli, kromě karavanu? Asi jsme si mohli zařídit apartmán, nějaký byt jsme si mohli pronajmout. Ale řešili jsme to už dost pozdě a neměli jsme s tím žádné dosavadní zkušenosti. A ze zkušeností mých známých, spolužáků, kamarádů vím, že pokud si člověk chce sehnat byt a jít s někým do pronájmu, tak k tomu potřebuje ideálně ty kontakty, kamarády a není to tak jednoduché taky sehnat byt v dobré lokalitě a tuhle možnost jsme nezvolili. Zvolili jsme si jinou alternativu. No, ta alternativa je karaván, za ten jste zaplatili kolik? Zaplatili jsme za něj 90 000 jako kupní částku. Je to hodně nebo málo? Je to hodně. Přeplatili jsme trojnásobně zhruba. Jako opravdu? A to jste zjistil až potom? Ano, to je celý proces, který jsme si prošli v jedné větě, protože za těch několik měsíců jsme pořád sbírali zkušenosti a my jsme za začátku vůbec nevěděli, do čeho jdeme. My jsme akorát viděli, co nechceme, viděli jsme, co nemůžeme mít a víme ze zkušenosti obou z nás, že ty nejlepší věci v našem životě přišly, když jsme okolo sebe měli dobré lidi, když jsme spolu dělali projekty a tohle jsme pojali jako náš projekt a zároveň, abychom vyřešili náš problém, ale zároveň jako formu seberozvoje, rozvoje našeho vztahu. A zároveň jste koupili karavan za 90 000, který jste mohli mít za 30. To je pravda, ano. A to je, jako, pochopil jsem to správně, že to je akceptovatelná chyba prostě, která se jako stane. To tím si projde každý, když něco zkoušíte nového, tak musíte akceptovat to, že to děláte chyby. To je pravda. Dejme tomu, že bych byl vysokoškolák a dostal bych podobný nápad jako vy, že bych si chtěl pořídit karavan. Mm-hmm. Co bych měl dělat? Měli byste si to rozmyslet dřív než pár dní dopředu, aha, protože my jsme opravdu počítali s těmi kolejemi a poté, co jsme o tuto možnost přišli, tak jsme začali přemýšlet a relativně rychle jsme vymysleli karavan, ale neměli jsme tam už časový prostor několika týdnů až měsíců. To znamená, že to se dělo někdy jako na konci prázdnin? Na konci prázdnin. Před začátkem semestru. Ano, přesně tak. A my jsme během jednoho týdne přišli z fáze, chceme být na kolejích a o karavanu nevíme vůbec nic, až po fáze máme karavan na pozemku a teďka uvidí se, co se bude dál dít. Jasně. No dobře, tak... No a přesto, jsem vysokoškolák, který jako se dostal na vysokou školu, nějakým způsobem pravděpodobně má jako představu, že by asi měl taky někde kolem té vysoké školy bydlet. Tak co s tím dělat? Tak nabízí se samozřejmě primárně asi pro většinu studentů pořád koleje a byt, které jsou v centru města. Jasně. My jsme si zvolili tuto variantu, protože nám nevadí dojíždění, nevadí nám diskomfort v určitých částech životního stylu a já mám auto a měli jsme tuto možnost zařídit si ten karavan i na okraji Brna, aha, převážet si tam věci a to jsou všechno
věci, ale zároveň bych to nechtěl stavit jako limity pro někoho, protože vydělat si peníze, nějakou částku za prázdniny, půjčit si auto, to je všechno možné. A my jsme to realizovali, protože jsme to chtěli udělat. Měli jsme to tady v hlavě jako myšlenku a jelikož jsme se do toho pustili s veškerou energií a dobrou vůlí, tak jsme ten karavan nakonec měli, ale podařilo by se ho nám určitě získat do této podoby i bez toho, aniž bych měl firmu a auto a tak. Jasně. Ale museli bychom si půjčit auto, museli bychom si vydělat ty peníze nějakým jiným způsobem a určitě by to šlo. Takže základ je prostě chtít. A když člověk chce, tak všechno je možné. Jediný limit je v hlavě. No, pro někoho bych řekl, a to bude vidět na tom dalším videu, což je vlastně takový jako průchod vaším bydlením, tak pro někoho možná to, co teď uvidíme, jako by mohly být určité limity. Protože když se podíváme, jak vlastně vaše bydlení vypadá... Aktuální stav. Aktuální stav. To je co tohle? To je koupelna. To je koupelna. Ano, mhm. To je koupelna. To by mohl být pro někoho limit, bych skoro řekl. A limity jsou od toho, abychom překonávali. Jasně. Mimochodem, byli jste tam i v zimě? Ano. Tuhle tu koupelnu, jak říkáte, jste používali i v zimě? Bohužel ne, to jsem ještě neměl tak hezky zařízenou. Jo, takhle, já myslel, že zamrzla třeba, i když vlastně v téhle ty zimě asi moc nezamrzla, ale... Nezamrzla, ale to jsem se sprchoval ještě bez sprchového koutu, jenom hadicí. Případně, ale primárně řešíme sprchy ve sprše, v posilovně, ve škole. A to jsme řešili jenom příležitostně a systematicky se chceme sprchovat u karavanu pouze přes léto. Z očividných důvodů. Z očividných důvodů. Když se podíváme dál, tak teď se vlastně ten záběr otočí zpátky k tomu karavanu, takže vy tady máte jako před. Máme tady předstan, který jsme zakoupili posléze, protože jak jsme rychle zjistili, pouze s karavanem to prostě nejde. Vidíte tam grill, vidíte tam už spoustu věcí. Grill se mi líbí, vedle stojí dřevěná skříň. Ano. Tu jste se taky někde pořídili, tam jste ji přistavili. A ten karavan jste nějak zušlechťovali nebo? Úplně všechno jsme vyházeli ven. Byla to poměrně legrace, když jsem natáčel video první dojem karavanu, když jsem ho koupil. Procházel jsem to a tak entuziasticky jsem to komentoval, to je super, tady máme to, tady máme to. Měl jsem radost, že se nám podařil ten záměr, který jsme si usmysleli teprve týden dopředu. Ale posléze, když jsme ty nabrali zkušenosti a žili jsme v tom původním vybavení, tak jsme rychle zjistili, že to všechno je špatné a nevyhovuje to. A museli jsme to všechno vyházet. A jako to bylo žít. Kvůli čemu? To, že to bylo špinavý nebo starý? Nebo... Nepraktické. Prostě ty karavany nebyly vybaveny na trvalé bydlení a nesoustředili se nějak na komfort a možnost dlouhodobého pobytu. Takže samozřejmě dalo se tam bydlet i v původním stavu, ale tohle, co vidíte na videu, je o 300% lepší než počátek. Dobře, tohle mě zajímá. Vy v tom karavanu máte kamna. Ano. To znamená, že jste v něm strávili zimu. Ano. S těmito kamny? No, bohužel ne. Ty jste si postavili, až když přišlo jako teplo na jaře. My jsme udělali chybu. A to jsme zase na začátku, že... Vy vlastně proces... děláte sérii chyb. To je život. Jdeme v pořádku, to je jenom... A dělat chyby a mě se z nich poučit, to je největší moudrost, kterou můžeme mít. My jsme udělali chybu konkrétně s těmi kamny, že jsme si koupili kamna moc výkonná, protože jsme se soustředili na takový první dojem, co vidíte kamna a vidíte, když mají prosklený přední sklo, tak vidíte oheň a je to takové hezké, děláte večer světlo. A to byl faktor, podle kterého jsme vybírali kamna. Jsou pěkná. Ano, jsou pěkná a dělal tam krásnou atmosféru po večerech. Nicméně tu atmosféru poté začal kazit technický nedostatek, který jsme v průběhu zjistili. A to, že kamna mají určitý výkon. A ten výkon je od metrů krychlových, v prostoru, ve kterém se nachází. Jak řečeno, tyhle ty kamna by vytopily tělocvičnu. Ano. Ten karavan má nějakých 20 metrů krychlových, když to spočítáte. A tohle je 15 kW a to je zhruba na 10-násobek. To znamená, já když jsem viděl ty cihly naskládané kolem, tak jsem myslel, že je tam máte kvůli tomu, že naakumulují teplo a budou hřát. To je kvůli tomu? Není? Jo, tak teď jsem měl chvíli pocit, že je tam máte kvůli tomu, aby jako odstěňovali to horko, které jde ven. Ne, to pouze zpomalují vytápění a prodlužují ten tepelný účinek. Ale tyhle kamna jsou dělaná na větší prostory, jak když jsme je měli v tom malém prostoru a nedali jsme jim dostatek kyslíku, tak začala nedokonale spalovat a to generovalo dehet a to byla velká nepříjemnost.